Mamba černá je bez pochyby jeden z těch nejobávanějších plazů světa, když v Africe budí velký respekt. Běžně dorůstá délky zhruba 2,5 metru, ale může být i větší, klidně i přes 4 metry. Své jméno má po zbarvení vnitřku tlamy, ale barvu kůže mají jednotliví jedinci odlišnou. Rychlý útok dokáže provést i na větší vzdálenost, jelikož se řadí k těm nejrychlejším hadům a umí se plazit rychlostí až 20 km za hodinu. Kousnutí mambou černou znamená téměř jistou smrt už do 20 minut. Proti tomuto uštknutí existuje i protijed, ale je poměrně vzácný a je nutné ho mít v době kousnutí, jelikož jed účinkuje velmi rychle. Další z těch nejnebezpečnějších afrických zvířat je buvol africký, kterému domorodci přezdívají černá smrt. Jeho útoku každoročně podlehne zhruba 500 lidí. Často se jedná o různé lovce, účastníky safari nebo také místní. Svou oběť většinou nabodne na rohy a poté pošlape. Když buvolova oběť nezemře ihned po zničujícím útoku, tak umírá ve velkých bolestech na rozsáhlá vnitřní zranění. Útoku ho většinou vyprovokuje pocit ohrožení a často se k útočícímu jedinci přidají kolegové ze stáda. Svou oběť dokáže poměrně rychle dostihnout, jelikož umí běžet rychlostí přes 50 km za hodinu. Bojga africká se řadí do čeledi užovkovitých, ale na rozdíl od českých užovek je bojga jeden z mála těchto hadů, který disponuje jedem. Originální název boomslang v afrikánštině znamená stromový had, což napovídá, že se často zdržuje v okolí stromů, jelikož je velmi dobrý lezec. Nejedná se o moc velkého hada, když dorůstá délky zhruba 1 až 1,5 metru a za svou kořist si nejčastěji vybírá různé ptáky a ještěrky. Bojga africká je velmi plachá a na lidi zpravidla neútočí, ale smrt na její uštknutí patří k těm nejhorším, protože její jed způsobuje vnitřní krvácení. Tím nejjedovatějším tvorem světa jsou čtyřhranky, na které je možné narazit především u pobřeží Austrálie, ale vyskytují se také v Thajsku, Japonsku a obecně v této tichomořské oblasti. Největším zástupcem těchto zabijáků je čtyřhranka Fleckerova, jejíž zvon měří zhruba 25 cm a k tomu může mít až 3metrová chapadla plná žahavých buněk. I přesto na velikosti čtyřhranek moc nezáleží, jelikož jsou v podstatě průhledné a ve vodě si jich není možné všimnout. Ihned po kontaktu následuje silné pálení a bolest, plavci často zemřou ještě ve vodě utopením. Samotný jed je tak účinný, že je schopný člověka usmrtit v řádu minut. Jedním z nejjedovatějších zvířat světa je známá japonská ryba fugu, která se proslavila hlavně jako vyhlášená pochoutka. Tyto ryby se živí zpravidla planktonem a malými korýši. Jejich jed neslouží k útoku, jelikož mají silně otrávené orgány a maso, tak je to spíše trest pro útočníka, který po pozření masa zemře. Bylo zjištěno, že tento jed je 1200krát silnější než kyanid a jedna ryba obsahuje dávku na usmrcení 30 lidí. I přesto se fugu používá na vaření. Kuchaři, kteří tyto pokrmy připravují, musí projít velmi přísným dvouletým kurzem. Domácí příprava tohoto masa se nedoporučuje a každoročně na neodborné zacházení zemře několik lidí.